No, nějak se furt nehneme, že? Vypadá to, že jsme pořád na jednom místě, ale ono to tak není. Já to vždycky ukládám tady, protože tady je klídek. No a vidíte, nikdo tady, nikdo prostě tu není, jako jo, já mám pohodičku. Tak, mrkneme, jak to tady vypadá teda. Tady máme na... Můžeme zablokovat nějaký to okno. Máme tu ještě štípačky, jasně. Tak, a kolik máme, brokovku? 4 a 12, dobře. No a tady to teda vyházíme, to nepotřebujeme. Dobře, takhle to si necháme. Abych mohl... Tu baterii bych mohl, tu potřebuju. Ty vole, má to na 19 nábojů. Au. To nejsou do toho, jasně, to máme zpět. Tak. No, máme to. Připravené? Každopádně, dámy a pánové, vítejte u čtvrté epizody na hru Resident Evil 2. Mé jméno je Abaron.cz a já vás vítám na mém kanále a děkuju moc za vaši podporu. No a s Leonem teda... Kam jak jinak, musíme prostě dál, Leone, musíme dál, že je to tak? Dobré, dobré. Tak. A musíme zpět teda, jo? A do prdela, tady tady musíme zpět. Mezi zombíky zase. I když pozor, no a to seru, tam budou lísté furt. Omrkneme to. Dobře já. Utíkej, Leone, utíkej. A do prdele, to už se mi nepovedlo. Tak. Honem, honem. Ah, to byla klika. Dobře, otevřeme dveře, se nezadá, kde vylezeme. No, vylezli jsme dobře. Pádím se, jdu na to. Ty vole, co to bylo? Tak. Oranžový, tak si dáme jednu lékárničku. To si z které leknu tyhle ty sošky. Máme potřebovat brokovku teďka. Tak, kde pak to máme baterie, kombine. Pozor, bouchne to. To prdele. Kde je ta kurva? Tady určitě někde běhá ta čepka. Ale už zmizel. Už běží. Pojď už zmrde.
Přesně tak. Já nechci, jak si nůž. Jo, tam, jo, já ho nemám. Aha, to je ten problém. To je čupka, ona tady není, ta sovině. Nevadí. Tak. Tak vstávej, kamaráde, ještě jednou, jo, dáme. Tady to 12 bojů, 15 zásobníků. A jenom potřebuji tu knížku vidět, tady je. Tak. Poslední je hlava, šíp a had. Hlava. Kde pak to je? Špatně. To máme, že by tady. Ah, yes. Jsem připravený. Já tě vidím. Jo. Nabije, dělej, dělej, dělej. Obrovská klika, ale ono to nespadlo. Tak, to je vychcený. Do prdele, já mohu utíkat, já nemusel jsem zabít tu čupku, ale jdem, jdem. Jedna rána. Dva rána. No, tak to je vončo. Takhle se mi to líbí. Lepka, že do prdele. Dobrý, máme to. Dobrý. Tak, to, že můžeme pryč, to taky můžeme pryč dát. No a co si vezmem? Herb dáme pryč. Tak, můžeme to uložit. Se ještě podívám teda. Ty vole.
Kurva, ona se to nepřežil. Nic. So it goes underground. Huh. That's it. That's our way out. Lieutenant Branna! Marvin! It's time to go. Hey, Marvin. We need to get you to a hospital right now. No, no, I... Save yourself. Come on, I've got you. Go! Look, we can still make it out of here together. You just can... It's too late. I tried, Leon. But I couldn't stop it. We can't let this thing spread. It's on you now. Just go! I understand. Let you down, Marvin. Kurva. Sezame, zavři se. To už se asi neotevře. Tak. A máme sejfík, jasně že. Jo, tady si budeme potřebovat něco otevřít, to bude zajímavý. Kde jsem, kde to jsem, ty vole, zase nějaká tajná chodba, vole, ale ty já se úplně mám bobky. Co tady bude zajímavého? Co mě tady na mě vylítne hlavně, o to jde. Ale já se nechám překvapit, já to takhle projdem. Tady potřebuji něco udělat. Nějaký klíč nebo něco. Máme tu nějak granát. Tady je zavřeno. Tak zpět nahoru. Co to bylo? Nikam nejdu, ty vole. Ježiši. Co to kurva je?
A utíkej, Leone, utíkej do prdele. Tohle nebude dobrý. Chvilku budeme běhat, asi to pomůže. Ty vole. Pryč. On mu to je ještě víc ten zmrt. Vchází mi náboje. A už je nasranej, to jde vidět. Bye bye. Teďka máme žebřík, jo? Dobře. Somebody's watching. No, já se ještě podívám, tady něco bude. Určitě jsem všechno nasebral. Pára. To je asi všechno. Před nějaká místnost tady, kde si můžu vzít náboje. Tady už jsem byl, že jo. Asi všechno. Tak jo. Dobrý, jdeme teda k tomu žebříku. Které si vůbec najdu. Jo, tady je. Ani mě neškrtnul. Tak, dobrý život. Jo, další herb.
Můžeme jít. Jo, krásně, zvětšíme si místečko. Tady vypadá. Jeden. No tak můžeme si udělat. Super. Need a key card. You gotta be kidding me. Get off of me! Hey! Who is that? Stay sharp. Lower it. FBI. Sorry. Thank you for your help. Surprised you made it this far. FBI, huh? What's going on here? Sorry, that information's classified. Where are you going? Do yourself a favor. Stop asking questions and get the hell out of here. Kdo myslíte, že to je? Je to Ada. Ada Wong. Ada, čekej. Vleta, ale rychle zmizela, no, do prdele. Čekám, co jsem tady. Jo, mapička, dobře. To potřebujeme, abychom viděli, kam jdeme vůbec. A je zavřeno. Já bych je mohl tady oddělat, že jo, nějak. Co když se otevřou tyhle ty mříže? Nefunguje. Což taky to nefunguje. One's alive? No, no, there's a few of us. Huh. That's good news, I guess. Yeah. That's of course Irons sent you. Irons? You mean Chief Irons? Is he still around? Who cares? Hopefully he's somebody's dinner by now. What do you mean by that? He's the bastard that locked me in here. I'm sure he had a good reason. He did. I was about to blow the whistle on his dirty ass. I'd have done the same thing to him, I guess. I'll make you a deal. Unlock this cell and I'll give you this. There's no other way out of that parking garage. Believe me. Sorry.
can't do that. I have to talk to the chief first. Look, we're both prisoners in this station. So either we play nice and help each other out, or... Shit. It's coming. What? What's coming? Come on. Come on, don't be an asshole. Hey, you need this! Just get me the fuck out of here! Oh my god. Who is that? It's just me. So you can put that thing away. I don't even know what happened. It just happened so quick. I told you to get out of here. You wouldn't want to end up like Ben, would you? You knew him? He was an informant. Had information of use to my investigation. So what he said was true? Hey, you can't keep walking away from me! I don't even know your name. I'm Leon Kennedy. Find a way out, Leon. Before it's too late. Then we'll talk. Name's Ada. Well, I guess the deal's on. Jo, co pak se tady máme? Potřebujeme? ASAP. Please, jasně, power panel, generator room. A tak tady potřebujeme, jasně. Dobrý, zatím ty zombíci jsou v klidu, zavřený, jasně. Tady už na mě mává, že má hlad, ale dostane hovno. Další dveře. Tak zase další tma, ty vole. Co pak to tady máme? Blue herb. Dobrý, budeme sbírat, ty jsou potřeba. Zkombinovat se zeleným, myslím, nebo s červeným. Teďka nejsem si 100% jistý, ale... Jak to zvládnem? Teďka tady jsem přišel. Doors and truck. Patrol car. Key 7439. Co to za dopis, ty vole? Uf, náboje. Nevím, co to je, ale budu to muset... Nemám právě nůž, se myslím. Tak, jdem dál. Thank you.
To já se neotevřu. Nebo jo, otevřu. To byla ušičko, tady to. Ty vole. Nějaký blbej zvuk. Zkusím, že tady ty dveře asi fungujou. Ale někam se mi nechce do prdele. Ne, zavřený. Zabít tohle skurvisina. A lepší by bylo, kdybych je zabil takhle, že měl bych klid. To jsem to obešel. Už nejde víc. A můžeme zasunout zpátky. Ty vole, talk zmys. Zasunem. Son of a bitch. Oh, what the hell? Tak ten má život jako kočka, ty vole. Musíme vytáhnout tohle. Co tam je? Ty piču, já jsem se lekl, co fuj, šváby. Prej s nima.
Další rostlinka. Dobrý. Jsme měli zpátky do kanalizace, teda si nejdu cestičku zpět. Každopádně dámy a pánové, pro dnešní epizodu to bude vše, nezapomeňte like a odběr, sdělit to vašim přátelům a my se uvidíme u další epizody, takže čau, čau.